Mým dalším filmovým typem je Architektura 58 až 89, dokument, který je vyvrcholením takového většího projektu, kde vznikne nebo vznikla kniha na toto téma a seriál v České televizi, tak toto je celovečerní film, který vstupuje do kin. Je to teda s témam architektury v Československu v tomto období. Stojí zatím Vladimír 518 a natočil to Honza Zajíček. Za mě velmi zajímavý dokument. Myslím si, že je to trošku kláda pro někoho, koho třeba architektura až tolik nezajímá, ale doufám, že si to najde spousta svých diváků, protože je to skvěle udělaný, jsou tam hrozně dobře udělaný záběry z těch staveb, je tam spousta rozhovorů se strašně zajímavýma lidma, co mají co říct, je tam velmi dobře popsaná vůbec ta geneze prostě a vlastně ta historie architektury v tomto období a jediný, co já jsem si říkala, s čím jsem trošku měla problém, bylo, že tam je hodně akcentovaná hudba, která kolikrát přehlušuje vlastně ty výpovědi, to je úplně jeden takový drobná výtka, kterou bych jako zmínila, jinak k tomu není co vytknout. Je to opravdu hutně sestavený dokument, trvá to 2 hodiny, ale skoro si toho ani nevšimnete, takže doporučuji.